Čau, zdraví vás u nového videa. Dneska tu jsem s Johnnym. Jest. A s Vaškem, který nepozdraví. No, takže dneska si zahrajeme Turf Wars. Turf Wars. Turf Wars. Oni říkají, že je to dobrá hra, já ji neznám. Jo je. Tak. Pojďte server 10. Ok. Jaký jste tým? Jo, já už mám to víc. Ne, tak nevím. Já jsem blue team. Já taky blue. Jsem druhý čekatel. To už asi nestíneš. Nevím. Už je 16. Jsem červený, no. Haha. Jsem modrý. Jo. Tu. Ne. Já totálně netuším, o čem to je. Jo. Musíš tak, si postavit jo, hradby. už vím. Takže jo, hoši, už vím, co to je. A potom střílet. Aha. 20 debilní mapa. A kde to mám stavit? Je tam? Aha. Někam. Já to stavil na té lodi. Já. Vážíš mi to. Propustit. Jsem nechtěl, no, OK. Už to začalo? A jo? Už to začalo. A já? Ne, vypadni. Jo, jednou jsem zabil, úspěšně. Čího? Oh. Dobře zabilotka. Druhý kill. Třetí kill. A to je náš, aha. Teď zabil jsem zatím 3. Ne. Už jsem mrtvý poprvé. Aha, tu když spadneš do vody, tak zemřeš. Ok, to nevěděl. Jsem netušil. Ježíš, já zase to... To já na tu vodu si musím já dávat pozor, bo. Kill. Co to je? Kill. No. Kill. Dobře ty. Proč já jsem s Vaškem vůbec? Teď jsem měl být s tebou, ne? Čemu jsme všichni jednou týmu, ne? Ne? Aha, jo vlastně. Tak teď Jo, teď vlastně building time. Build time, ne building. Tak byl. Neopravuj. Čum to, jak mám dobré hradby, dobré, ne? Jo, tak mi to upravník. Tak aspoň. Tak a tak, dobré. To jsou dobré hradby. Ale vidím, přes vaše nevidím nic. Au. Já nemůžu trefit. Ty mi to... Kaj jsem tady. No spadl? Jo, spadl tam. Ty můžete to někdo trefit? Já ne. Já jsem to levej. Jo, někdo už. Super. Já jsem zase mrtvý. To já mám jenom 3 killy. Jo, jednou jsem trefil. Yes. Ona až před tebe nevidím. Oh. Jeden down. Ne.
No, A. Jo, building time. To nejde? Tak, kámo. počkej, stůj na místě. Co? Počkej. Topni si přesně do prostřed bloku. Udělám super kryt. Tak nic. Ty se střelili hned, ne? Eh, Já to nemám šípy, ježiši. Jo. Ty, dobře nesmím dal. Oni byl... Ne, není building time. Jenom já to rushuju jen. Dovede vůbec? My jo, dobré. Ty. No dobře se jim. Dám mi slyšet zvuky. A vypnu. Jo, Jo. jo. No, v Minecraftu jsem zvyknul zvuky. To Jo, ono. ale já jsem hodně chytrý, já většinou skočím dolů. Jo. To je prostě... To si děláš srandu. Hej, Počkat, on je building time, aha. Už tady je moc lidí. ne, on mi tu stojí, já jsem tam nemohl stavět. To zabil, hej. Že mrtvý. Jo. Ještě je tam byl, co je tam. Dobře, ničíme. Já ji netrefím. Netrefím. Pěkně ničíme. Jo. Yes. Easy peasy. Prostě nejvíc. Takže jsme zpátky. Děláme bordel na lody, jak vždycky. Já jsem modrý nebo ne? Uje, krásně. Dobré. Co jste? Dívejte, já mám meč uši. Ne, já mám meč uši. Teď jde na nic. Všechno můžeš střílet, k čemu ti to je? Můžu. Jo, tak Jo. dobré, no. Kdybys nemohl, tak to je Pojďte se. pěkně na ono. A? Znaj. Je byl building time, ty. Mě to hodilo do Jdu tady vody. k tobě, jo? Šuter. Mě to hodilo do vody uši. A co to staví za schody do nebe tady? Hody. Nemůžu. Jo, to je dobrý. Kryt. Dívej, jak už si na nás míří, ne? Já Jen taky. před náma. Já teď si na něj mířím. Wow, ten mi vypl rychle. Ty jo, oni proti těm mečům dobře jedou. Ty vole. Může se stavit, když není build time asi. Jo, Jo, může. může. Jo? To se nedá s tím mečem. Ne, já nikoho nezabiju, hej. Já Prohráváme, hoši, to se mi nelíbí. pokaždé spadnu do té posrané vody. Strašné. Já vím, je to mnou, ale... Sám. No a díky tobě prohráváme. Jo, Děkuju. vole.
Kolik máte kilů? Já ani jeden. On mě hodí do lávy. Bez nevím, jak se tam k ním mám dostat. Tak, co jsem chtěl přesně. Jednou jsem vypl, hoší. Jsem u nich a jednou jsem vypl. Mečem. Já netrefím tu svini. Tak, dobré. Jak mě mohl trefit? Tak jdu nám opravit schody. Jo. Počkejte, to byl takhle, ale... Tak. Fakt? Jo, ještě tady. Co je? Hejte, já jsem si stavěl. Je taky. A zabili mě. Tak rychle. Jo. Cože? Cože? Kam se mám teď jako schovat? Jo. Ne. Tady má někdo meč tam. Parfant. Dobře. Teď dáme meč. Pojď. Skakaj. Dobře. Jednou jsem zabil. Teď je tady. Jo. Tyjo, 3 jsem tam zabil, nebo 2, nevím, 2 asi. Se tam. Ty vám moc killů nedávám. Pojď! Tabo! Další kill. Co to je? To je building time? A já jsem u červených. Fakt? Jo, a nemůže mě to vyhodit. Já jsem se tu zabugoval nějak. No tak ty si ten, ne? Ne? Ty máš kit, že můžeš chodit, ne? No jo. Já jsem se tam zabugoval. Ne, ale building time to nesmí být. No? Mi to tam zabugovalo, že jsem tam mohl být. Chápeš? No. Nechápeš. Vůbec nechápu, hej. Jo, vypl jsem ho. Tyjo, jsme je dobře předehnali. Musím zaklepat. Jo, dobře jsem ho vypl dalšího. Jo, dobře, dalšího. 3 jsem teď vypl. To co mě netrefí. Ne, teď jsem 3 jsem tam zabil. Tyjo, ten kill je celkem dobrý, protože máš vlastně jeden čip a... Jo, to je náš. Já si tak dlouho mířím a to byl náš. Já už mi zase došly šipy. Pojď. Tak ten mě dobře vypl. Dva jsem tady vypl teď. Já nemám se kde schovat. On je building time, že? Jo. Pojďte tady se schovat. Dobře mě vypla. Vypla nebo vypl, nevím. Ne. Dobře.
Wop. Wop. Vyhrali jsme. Tak, hra nám začíná. Tady zase oslavujím. Tak to bylo dobrý nástroj. Ne, já jsem si nedal ten kit, já jsem na to zapomněl. Škoda. Že už zase jenom se šipem. Tady ta mapa je nejlepší asi. Jo, ale já padám do vody. Tak, udělal jsem si stejnou hradbu. Dobré. Jo, si mířím na něho, na fréra. Hej, on se schoval. Můj taky. Ne, já jsem se upal sam svůj. Ne, zase jsem se upal svůj. Kill? Ne, to se šipí. Jo, kill. Jo, až jsem Ale. Hej, co je na mojí hradbě tady? Shooter. zabil mě z boku. Bacha kota, za tebou. Ha. No tak za tebou a kvůli to by mě zabili. Promiň. Aha, jo. Tak tam nejdu. Tak k vám nepůjdu chodit, tam vás pořád zabijou. To je dobrá ta. No, ale už mě rozbili. 15 tlačí. Juj! Co on dělá? Juj. Ne. Jsi mi dobře. Hej, zrovna jsem mohl mít killa. Building time. Tak opravdu jsem to kotal a je to. Zabij ho tam. Nevidím ho tam. Tam no. Jo, dva jsem zabil tam. Oba dva. Tři jsem teď zabil. To jak mi dal. Dobře, on. Se tam někdo jmenuje Ogi TV, ne Hogi, ale Ogi. Hej, ale dávaj nás hoši, jak to? Jo, ale tam ta Ogi TV, tak ta dobře dává teda. Ty vole, po mně jde asi 5. Nemáme žádný rugby, nemáme. Ne, zase do té vody jsem spát. Si až srandu, ne? Teď jsem dal triple kill před chvílou. Jo, viděl jsem. 3 rány, 3 killy jsem měl. Jednou jsem zabil. Ne. Jednou jsem zabil. Building time, to potřebujeme vše. Ty to tu zastavíme. No mě úplně zničili tu hradbu. To je škoda, ne? Udělám tak, to stačí. Jsou hovada. Ty prohráváme. Nevím, co s tím moc dělá.
Jak oni mi to zničí, tak instantně tu hru celou. Nechápu. Jo, jednou jsem zabil. Kdo to vypl? Asi Rage Quick. Proč hejčku, jak se to chceš nasrat? Nevím, tak... Ne, jo, dobře. Z boku zase někde. Ty, teď jsem tu v pasti. Tyjo, teď prohráváme jak svině. Teď by to odhodilo úplně. Teď jsme to prohráli už. Blbý tým, no, blbý tým. No tak se odpoj. Ano, tohle je blbý tým, měli jsme tebe, tak jako... No jasný. Ne asi. Takový super, jakém... Tak jako Já- ty jsi feeder, tak jako co máme dělat s tebou? No, já pořád padám do vody. Přesně. Hovado. Jako ještě není konec, jo. No, já nemůžu nikde stavět, však to je celé červené skoro. Ne! Ty vole. To se rodilo. My nemáme žádnou tu... 3 killy a prohráli jsme. Mně super kempři. Za kempení tam jde. Ne, já moc netrefil. Jo, dobře to dal. Ne, asi. Jo, nemůžu trefit. Dobře. Ale nemáme tu stěnu. What? To máš jedno, tomu se dá docela dobře vyhnout. Tak jo. Kuď si jako skilla jak já, tak co tomu vyhneš prostě. Dobře jsme tu vlnu odvrátili. Ne. Co? Jak jsme to obratili? Půjdu tam, pojďte, dobijem to. Taky vole obrat. Dobře, jeden. Yes. Dal Tak jsem jo, poslední bra. kill. Tak to jsou nuby, dobří. Dobře mi. Kolik máte kill? 23. Cože? Kolik ty? Vašek? 20. Já mám 12. No dobře. Pozná se do Pojďte, toho kazila. pojďte do lobby, končíme to. Lobby 36. 30. Ček to je 35 jenom, ne? 36 je tu. Tak pojď na 35. Já tam teda 36 nemám, jako. No já taky ne, ale hodilo mě to tam. Na kopeček jdem nebo kam? Asi. Jsem tam. Zase bedny odsvíra šute. Pojď, A dělej to proč ne? končit. Tak to je dobré. Ježiši. Co dostal jsi něco pěkného? No. Ty ne? Jako, Šute. já super. Skoro nic. Mám 54 TNTček. Vajc, no. A ty se snažím vyhodit, protože se mi nelíbí, jsou škaredé. Co už to ukončil? Ne. Tak to tady. Jsem ti vyhodil slima.
Tak si normální. Když ho hodím do vody, tak zdechne a už ho nebudeš mít. Budu. Nebudeš. Budu. Dívej. Hm? A já Ale si můžu poním. znovu spadnout. Pojď villagera, pojď. Vašme si. To je tvůj? Mhm. Jo, to už mi ukazoval. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Děkuju vám za zhlédnutí, můžete ho dál i sdílet. A já se budu těšit u dalšího dílu. Tak čau čau. Čest.